Ahoj všichni, já vás zdravím dalším videu Udělej si sám. Dneska vám ukážu krásnou a jednoduchou metodu, jak si uděláte ještě další adventní věnec. Takže potřebujeme svíčky, já tady mám takové střední červené a nějaký talíř, já mám papírový, ale s dekorací do červena. Takže on už byl z vánoční kolekce, tak proto je to takhle hezky sladěné. Pak tady mám šišky, pak tady mám vlastně světýlka. Mám tady ještě další dekorace, třeba tyhle ty anizové hvězdičky. A pak tady mám trošku ubrousků. Mám červené, aby se mi to hodilo, ale můžete mít, jaké chcete vy. Takže začneme. Vezmeme vlastně ty svíčky, necháme je tam stát v tom talířku a vysteleme tady tu oblast takhle těmi ubrousky. Tak, já jsem takhle obkroužila dvě ty svíčky. Samozřejmě dáváme tam ubrousky, takže bylo by to nebezpečné, pokud by ty svíčky vyhořely až dolů. Samozřejmě by z toho vznikl požár, takže na to opravdu pozor, ale někdo to mívá opravdu jenom jako dekoraci, takže svíčka se zapne, zapálí, ale nikdy to nenechat bez dozoru za prvé a nikdy to nenechat vyhořet až dolů k těm ubrouskům. Kdo chce, tak ty ubrousky raději vynechá. Tak jako další přijdou na řadu světýlka. Já to mám na baterky takhle. Vypne se to, zapne se to. Tak ten kablík takhle obtočíme. Tak ty světýlka tam takhle naaranžujeme. Tak, káblík trošku schovám do toho ubrousku, aby to nebylo vidět, aby to jenom svítilo. Tak, a teď tam dáme ještě ty šišky. A já tam dám ještě i ty anýzové hvězdičky. Tak, já jsem udělala to, že jsem zapálila už ta světýlka. Vidíte, že to vypadá fakt strašně hezky červená, opravdu se k Vánocům hodí, to je jasné. A možná, že bych ani raději tu svíčku nezapalovala, aby ten ubrousek opravdu nemohl chytit. Mně se to strašně líbí i takhle. Je to jednoduché, je to fakt hezké, nepotřebujeme k tomu nic moc. Takže palec nahoru, pokud se vám to líbí. A napište mi nějaké přání, co byste si přáli dál. A já vám přeju zatím určitě krásné vánoční časy, nebo předvánoční zatím, a mějte se krásně. Ahoj!